Ahoj. Ahoj. Tak konečně už jsme doma. Tak konečně Hradišťan. No, tak Mirku, řekni něco, tak či to byl nápad, no? No, no byl to můj nápad. Vlastně. Ale vzniknul prostě tak, že mně se jednou zdálo o Jurovi tady. A tam jsme stáli takhle a povídali jsme si. A já jsem jako kamarádi, jo, to nic vezli, ale říkal jsem, hele Juro, krásný, máte krásný ty písničky, ale je to takový ucouraný, jo, takový prostě pomalý. A Jura na to povídá. To je možná pravda, ale ty vaše písničky, já mám také rád, ale prostě je to takový prostě moc rychlý a prostě ukoptěný, jo, a takový to. A tak jsme se to se takhle jako dohadovali. A když jsem se pak probudil, tak mě napadlo, že bychom to vlastně mohli zkusit takovou výměnu vzájemnou. Že jsme teda ty jejich písničky zkusili udělat ukoptěně. A já jsem zase oni ty naše utahaně. Já jsem, Mirko, měl zase jednou sen a zdálo se mě o tvé ženě. O mé ženě? A ona říkala, to by byl fór, kdyby jste zahráli něco spolu, tak protože ona říkala, ty vaše písničky jsou fakt hezké, ale takové trošku utahané. A já jsem mi říkal, ale ten Míra nedělá taky špatné písničky, ale jako není rozumět textu a přitom oni jsou fakt chytré ty písničky. Tak jsme si říkali, tedy asi to bylo tak, že mně se to zdálo s jeho ženou a žena mu to pak vyřídila a on mě pak oslovil. Mirku, je to tvoje. My bychom si dovolili zahrát na úvod právě tu jednu vaši písničku pro vás, tak jak si myslím, že by měla znít vlastně. Tak my budeme poslouchat. Tancovat musí. Jen mi nedomine, má
prasokus pomine, je mi nedomine, prasokus pryč. Dokonce poznal, Mirku. Poznal jsem ho, jakou píseň šlo. A teď jedna zase Mirkova. Byl to ten Majáles, jo? Byl to ten Majáles, oni tomu říkají Majáles, jinak je to Karneval nebo Fašanek. Tady ta následující se jmenuje Cesta. A já jsem to chápal, že cesta se stává Mirkovým cílem. Proto to má chorální charakter a hlavně tichý charakter.
že tady mám v hlavě jenom jednu touhu, že to prorazí. Chtěl bych si zahrát společně nějakou. Já jsem pro. Po takové hezké písničce, další hezká, až se budeš bát.
Lehni si do trávy, abys neviděl nic, než jenom nebe. A když se přesto budeš bát, nezapomeň zpívat. To, aby tě anděle našli, má tajemný název Maria.
se sesem některé stromy, kořeny ujívají, jiné to slomí. Marie se zdá, že se pozbývá. Cíl se mlzem dálo, už kotvy potápí, kotvy potápí. Zůstane tady po něm prázdná díra. Všichni ještě si nikdo netuží. Byl se není, byl se setká po probuzení. Po probuzení Marii se zdá, že svět nevní. Se brání, zase se zatřese zem, přece si stání, překlety se vstupují a bává na to, lidi hlavně ustojí, neví jak na to. Yeah.
úžasný. Před půlnocí takhle živý. Já bych si dal teď jednu pomalou. My taky umíme pomalu. Umíme ji pomalu, ale ještě navíc. Ano, když jsme živí, tak to je velké štěstí, protože to nemusí být vždycky tak. Ani to nebude vždycky. Se jmenuje ta písnička Tak tady byl. A vy věnujte komu chcete. Thank you.
hlavě, jako když vypneš vypínač. A jestli bych ho odpovědím, jako hospitální rozhostí, jestli tak veselá, radostná v tomto letním čase s názvem Vločky. Vločky s krajkama do ledu boří.
My jsme si s Jirou, nejenom, že jsme si ty písničky vzájemně takhle, teď jsme si má říct, vylepšili. Upravili. Prostě vzájemně jsme si, ale nejenom to, jo, my jsme si je i vzájemně přejmenovali. To jste už postřehli možná, že Mariana se jmenuje Maria a písnička Jdu já, jdeš ty, všichni jdem, se jmenuje Jdu tam. Tu vám zahrám teď.
Myslím, že je čas léto uzavřít, ne? No, proč ne? Píseň s názvem Na slunci. Na slunci. Dlouho jsem to měl jako ke slunci, jsem to měl za sluncem, ale je to na slunci. Dneska jste si ho užili, naštěstí nepršelo tolik, kolik by mohlo bývalo. Takže ještě takový dozvuk letošních prázdnin. Se zvedla, tak na to jim zvolí.
Už jsme doma. A Hradišťan, Jiří Pavlica. Míra Vanek. Úžasný, samozřejmě jak jinak. Jeden provokativní dotaz. Zkusme něco, co asi jsme si neměli, no dovolíme to si to, zkusíme to. Pojďte si zaspívat. Ale co? To, co je zvyklý na nás? Protože známe takovou píseň a vy znáte určitě taky, úplně přehodíme žánr úplně jinam, ale ono to má souvislost. Ta písnička se jmenuje Ach, synku, synku, už jsme doma. Doma lisi. Už doma lisi. Tak to... Předehra nás.
Ještě jednou, prosím, poděkujme, Hradišťan, už jsme doma, unikátní spojení, jen pro nás, pro vás, festival Mikuláš.